Tak, ahoj lidi, nevím, jestli toto video bude kvalitní, ale prostě jsem chtěl něco natočit, tak vítám vás v mém Minecraftu, už v 1.1 a můžeme si dát hra pro jednoho hráče. Mám tady pár světů, jestli je vidíte. Prostě nevím, blbne mi kamera, jestli je vidíte. No. A no, trochu víc světu, ale my si asi vytvoříme nový svět úplně. Přepíšeme si jeho jméno na Violineo, takže počkejte, mám to blbě. Violineo a semínko bude opět Violineo. Dobrá, blablabla, OK, takže dáme save, tvořit svět. No má to takový prostě blbý tento. Tak a já jak můžete vidět, tak chvilku počkejte. Ano, tak narazili jsme na vesnici, což je nádherné. Neřeknu vám, jak jsem to udělal, protože ani já sám nevím, jak jsem to udělal. Tak tady je jakýsi vesničan. Dobrý den, pane. No, prostě můžeme se ponořit do příběhu. Kdysi dávno, velmi dávno, žil jakýsi mladík. Ten mladík byl obyčejný mladík. Jednou si vydal na výlet a poté zhavaroval. A o tomto bude náš příběh. Jezusem. Bolí mě hlava. Fuj. Kde je letadlo? Pamatuju si, že jsem kam asi letěl. To tady je. Ale už nevím kam. Zajímavé. Jdu si rychle radši pro dřevo. A poté se podívám tady po celém ostrově. Kde to vůbec jsem? Tak. O 20 minut později. Je to jakási cesta.
Zajímavé. Vede jak si oklikou. Vesnice! Ano, mohli by tady být lidé. Třeba se podívat, co je tady. Pane! Počkejte, pane. Ta rána byla hrozná teda. Pane, počkejte. Hejda. Skála. Pane, kde jste? Pane. Dobrý den, pane. Halo, nechoďte pryč. Pane. Dobrý den. Já jsem se ztratil, pane. Ten asi se mnou nebude mluvit. Tady je někdo jinší. Ten asi taky ne. Je, truhla. Chléb. Obsidián. A železný kyris. Ale zatím jakoby nic. Udělám si crafting table neboli stůl. A to bude stačit. Halo! Po několika hodinách domlouvání se s nimi došel jeden. Jak ho nazvat? Muž, který mu dal právě tento dům. A jak na něho mám si vylézt? Pane, kde jste? Divné. Jak do nich mám asi vylézt? Když jsou tak vysoko. No nic, asi si zabydlím tady v tomto. Nikdo o mě neví, tak dobré. Pardon. Jo, to jste vy. Tak můžu se tady zabydlet? Vidím, že máte crafting table, já už mám taky. No tak, já se tady zabydlím, jo? Nebude vám to vadit? Ne, jistě, že ne. Alespoň, že někdo tady promluvil. Já za chvilku dojdu. Halo, jste starosta? Ne, já jsem něco jako kuchař. Jo, tak pardon, já jenom tak prohlížím. Dost dlouho jsem nepil. Výborná voda. Alespoň, že ten chléb mám a nějaký ten tys. Brnění. No ale stejně to tady mají zajímavé. Hop. Hojda. No nic, použiju svůj. Vrchní farma. Bojím se, takže to radši slezu tadyka. Tam jsou, jo, to jsou ti dva hlupáci, co se mnou nemluvili. Doufejme, že teďka už se mnou budou mluvit. Halo? Co chceš? Už konečně mluvíte. Pardon, nechtěl jsem vás urazit. Je to jakož velmi divný muž. Dobře. Počkám na to, dát tu zbraň. Nějací podivní pánové. Halo, vy byste mi mohl poradit? Ne. Je to tady na nic. Na nic jdu k tvému kámošovi. Ahoj, pojď. A nikam nepůjdeš.
No, když už tady máme krafťáka, tak... obsidián. Tak. Dlouho jsem nespal, můžu se vyspat? Klidně. Ale nedělej tady bordel v naší vesnici. Nejsme na to zvyklí. Ano. Jak se vlastně jmenujete? Friedrich. Ano, pane Friedrichu. Už jdu spát. Pokračování příště.